Takže ahoj lidi, toto je úplně můj první let's play na Minecraft a já se hrozně stydím, protože je to můj první let's play a já jsem dostal nový počítač z bazaru za 1500 korun a já bych se chtěl strašně natočit let's play. Tak dáme si create new world, ne, teprve 10 a já jsem trošku zakoktaný a já chodím na školu pro kové rodiče říkají méně chápavé žáky. A napíšeme si N, A, T, A, sakra, C, kde je C, jo, tady, C, E, N, I. Jo, a moje přezdívka bude stromeček LP. Tak, teď si otevřeme další a dáme si bonusovou truhlu, jo? A teď si dáme s, t, promiňte, já strašně koktám, já se strašně stydím takhle na veřejnosti, že to uvidí moji kamarádi, s kterými se bavím ve škole, stro, Ček, a teď velké L, to je ten, sestra mi říkala, už je 16, že jakýmsi capslokem, to bude asi toto, jo, LP, tak a dáme si Trade New World, teď se nám to vygeneruje, ale u mě byli kamarádi ze školy, oni se mi líbali v nastavení, aby jsem viděl takhle daleko. A to se mi vůbec nelíbí. Oni mi dali všecko na maximum a to bylo velice zlé. Takže tohle si musíme dát takhle, tohle sák a tohle, ne, teď si dáme max. A tohle si vypneme. A tohle a tak budeme hrát. Aby se na to nelagovalo, víte, protože já mám počítač z toho bazaru a tam je jenom nějak 16 GB RAM a procesor od Intelu. Prej, že to má nějak 3,9 GHz a je to prý velice dobrý. Ale já se bojím, já ho nechci nějak přehřívat. Tak to nebudu mít na fár, aby jsem to v mém počítači, by se to nemuselo moc líbit, kdyby jsem hrál jako na fár, že by třeba to nechtěl rozjet různé hry, tak a já si trošku zeslabím zvuky a poutěkáme trošičku dál a natěžíme si další dřevo, které se nám bude určitě hodně hodit a já doufám, že mi budete lajkovat videa a já bych se byl hrozně rád a doufám, že si na ně budete koukat. Tak a já si to dám sem a to je nějaké dřevo. Já nemám originální Minecraft, protože mi ho nechtějí rodiče koupit. Prý to stojí strašně moc peněz. Tak a uděláme si nějaké stíck. Já se omlouvám. Options. A co je tady, kde se mění ten jazyk? Asi tady. Ne, sakra, jej, to jsem nechtěl. Options. Ne. Ty language, jo, to je ono. Jo. Čeština, jo, přímo si na to měl tu myš. Tak máme Minecraft češtině a toto je tyčka, super. Takže já vím, že už se takto kraftí to lopata, tak super. A jo, a já rozbiju tenhle crafting table a mě kamarád ze školy naučil, jak si dát texture pack a je to fakt super, protože ten texture pack je velice pěkný a prej ho má i gamer a já gamera to lajkuju video vždycky a píšu mu tam pěkné komentáře. Tak a natěžíme nějaký cobblestone a postavíme si baráček a já už budu muset jít, protože moje rodiče se jako bojí, oni mi třeba zakazují Facebook
Protože je tam hodně cizích lidí a tak mi třeba zakazují se dívat na YouTube. Takže já nesmím se dívat nějak moc na YouTube. A kdyby zjistili, že točím ty videa moje, jo, tak to by mi asi to zabavili počítač a řekli mi, ať se jdu učit do školy. Ale já to učení tak strašně nesnáším. Ale to nebudeme řešit. A postavíme si tady takový pěkný domeček z hlíny. Samozřejmě v příštím díle já to vylepším, protože budeme zase s kamarádama hrát Minecraftík. A on to docela umí. Můj jeden kamarád, on má strašně moc peněz a on si zehnal normálně čarovný Minecraft. A já mu to strašně všichni závidíme, kolik má peněz, že si zehnal čarovný Minecraft. A on má dokonce, i to byste nevěřili, on má dotykový mobil. A myslíte, že budou udělat dveře z tohoto dřeva? A to je, jak to se kraftí, takto, ne, takto, jo, to je ono. Tak, máme dveře. Tak já jsem rád, že mi tam ten bohatý kamarád dal ten texture pack. On už je o rok starší než já, tak toho přece umí trochu víc. A uděláme si ještě kamenný krumpáč a myslíte, že z toho bude aj truhla, tak uděláme si truhlu a tak máme 2 truhly. A já nevím, kde jsme to vzali, tak si to dáme takto, to bude pěkné a vyházíme si tam takto všechny věci pěkně. Já už aj vím, že se to dá vyhazovat aj shiftem, ale to nebudu dělat a tak to uděláme tak. A máme to vyházené a já už bych se s vámi rozloučil, protože už se bojím, že maminka dojde z práce a že by mi to zatrhla. Tak já to rychle a ještě to udělám, to video, jak kdyby v Movie Makeru jsem viděl takový tutoriál na YouTube, ale už fakt musím končit, já se strašně bojím taky. Ahoj lidi, prosím, odebírejte mě a lajkujte, jestli chcete další videjka ahojte, zdraví vás Stromeček LP, čau.